Sebranko, s trochou štěstí to vypadá, že dneska by mohl být i pěkný den v Montáně, co? Doufejme. A taky s trochou štěstí bysme dneska možná mohli sejmout Jacoba. Opět. S trochou, nebo spíš s hodně štěstím, protože než na to dojde, bude potřeba vyvolat nějaký další humbug. To znamená, Clutch Nixon, jak jinak. Taky holomek na každém kroku. Clutch Nixon, Clutch Nixon, jaký to překvapení. Volání divočiny. Volání divočiny. Nechte mě hádat, volání divočiny, no jasně, OK. Kyler Kohorsová, to je tenhle region? Ono to je tak divně na hranici. Jo, vypadá to, že to je tenhle region, OK? Hele, buďme upřímní, já myslím, že minule stačilo. A doktorka Sarah Perkinsová, no já už jsem si ji označil, protože už potom, co jsem dokončil minulou epizodu, tak jsem si říkal, že to bude znít asi tak, řekněme, nejnormálnější? Že to bude nejnormálnější, jo? OK. To jsou tóny, co? Já jsem chtěl říct, že to vycházelo z té vlajky. Ono tady je pouzený rádio. Tak ono asi pořádek. Opět při kultistický krizi nebude ta největší priorita. Ono teďka na Redditu. Taková ta web stránka, kam lidi postují, buď to nahý ženský, anebo obrázky koťátek. Tak tam teďka byl právě. Ono tam je subreddit, ve kterém víceméně lidi řeknou, ptejte se mě, a lidi potom odpovídají. No a právě někdo z kultu tam se teďka objevil. Samozřejmě, ono vždycky to je pochybný, že jo, protože jakýkoliv důkazy, že ten člověk skutečně patří ke kultu a tak, asi jsou lehce fabrikovatelný. Takže je potřeba to brát se zrnkem soli, jak se tak říká. Ale psal tam někdo právě, jako že je v kultu. A lidi se právě jako ptali na různé otázky, tak samozřejmě, že jo, co vás napadne, jak to tam funguje, proč je v tom kultu. Momentík. Zdravíčko! Pěkný den přeju! Jo, a lidi takhle právě ptali, psali. A opět, bylo to absolutně fascinující, protože krásně to zdůrazňuje, jak ty kulty jsou absolutně padlí na palici a jak jsou všechny jiný. To byl kult někde v Americe, přesně si nespomínám kde. A víceméně, krásně to zdůrazňovalo to, proč spousta lidí do těch kultů padá. Jo, protože ten člověk, já popravdě nevím, jestli to byl chlapec nebo slečna, myslím, že chlapec, tak budu předpokládat, že ano. Protože samozřejmě, když já něco předpokládám, tak to je vždycky správně, že jo? Já jsem se nikdy v životě nemýlil, protože jsem nejchytřejší člověk na světě a nejlepší hráč videoher na český YouTube scéně. Ale právě on psal, že tam je odmala. Jo, že z nějakých podmínek se tam dostal. A teďka člověk, když je malej, tak samozřejmě netuší, kde je, netuší, co to kolem něj je, netuší, kde se nachází, netuší, že kult je špatná situace, že jo? Protože když člověk je malej, tak ho zajímá jenom, jestli si může přečíst, já nevím, nový vítěz Kačera Donalda. A on takhle v tom kultu už vyrůstal. A potom, samozřejmě, když se stal, řekněme, dospělejším a začalo mu docházet, že možná to není všechno, co se to zdá být. Koukejte se na ty privíty. Tak samozřejmě, co on s tím nadělá, že jo? Protože, jelikož se celý jeho život točí kolem toho kultu, tak venku v okolním světě nemá vůbec nic. Takže potom, buď to může z toho kultu vypadnout a být na... Dobrý pokus, kamaráde. A být na úplným dnu, anebo tam může zůstat a mít aspoň střechu nad hlavou a mít aspoň základní proviant. Základní jídlo. A samozřejmě často to chodívá takhle, že tam ti lidi buď to takhle vyrostou, Kriste pane, a nebo že se právě do toho kultu dostanou, pokud opět se ocitnou bez ničeho, stanou se za špatných podmínek právě bezdomovcema a kult jim nabídne přístřeší. A v tom kultu potom je všechno, co oni ti lidi vlastně. Nauč se řídit, Magore! A přišlo mi to fascinující, protože on říkal, že jemu to prostě nepřišlo divný vůbec. Až samozřejmě potom, co člověk trošku dospěje a začne si tvořit vlastní obrázek o světě, začne trošku víc zjišťovat, jak ten svět funguje, tak samozřejmě začal vidět nějaký ty škvíry, jak ten kult operoval. Jak se ten kult choval, jak samozřejmě nechtěli nikoho pustit ven, jak za žádných okolností nechtěli těm lidem uvnitř té sekty, uvnitř toho kultu říct, jak ten okolní svět funguje, proč je tohle a proč je tamto a proč jsou tady zavřený a proč nemůžou ven. Jo,
A já, jestli to téma najdu, tak já to hodím do popisku videa, protože pokud oplýváte aspoň základníma znalostma angličtiny, tak doporučuji si to pročíst. Protože opět, úplně skvěle zdůrazňující, proč kulty jsou jedna z nejmorbidnějc fascinujících věcí na naší planetě. Je to v skutku úžasný. Pšt. Tak já jsem čekal, že na to půjdeme tiše, no, ale koukám, že Boomer má jiný plány. Ježiši Krista. A to jsem myslel, že s příma zápasama už jsme skoncovali. V moderním světě. No, ženská, vy taky máte pěkný malér, co? To je úžasný, tady vidíte, jak se liší ty naše životy, jo. Já vám tady vyprávím příběhy z Redditu, mezi tím to tady slečna bojuje o holý život. Tak jo, no. Včera večer se tady stavil Eli, jeden z těch Whitetailů. Zkoušel nás přesvědčit, abychom odjeli z Hope County a prý nám chtějí lidi z té rajské brány ublížit. Řekl jsem mu, že naše práce tady není dokončena a že potřebujeme několik dní, než budeme moc odjet. Řekl, že se na tak chytrý lidi chováme jako pěkný kreténi a naštvaně odešel. Jsem si jistý, že je prostě jenom paranoidní, stejně jako ostatní lidi v tomhle parku. Kdo by chtěl ublížit skupině ochranářů? Já nevím, třeba pozuby ozbrojený kultisti, že jo, jenom taková úvaha. Den 137. Už to jsou dva dny a po Howie ani stopy. Howie Mandel? Takový ten člověk, co v Americe hostuje 5-5? Ne. To je ta hra s těma kufříkama, jako ty vyráte slepě kufříky a v jednom je koruna, v jednom je 5 milionů, vy víte, co myslím, že jo? Vyrazil pro pár vzorků, jenže od té doby se nevrátil a teď se z lesa ozývá prapodivný vití. Začínám se bát, že Eli měl pravdu, když říkal, že máme odejít, dokud to ještě šlo. Teď tu jezdí mnohem víc těch bílých nákladňáků rajský brány, ale ovšem, když přijedou sem, tak se vždycky schováme. Bailey a Kent chtějí utíct, jenže s tím, jak teď všude je tady plno sektářů, tak nevím, jestli bychom to zvládli. Vždyť jsem sakra blbej vědec, tohle není nic pro mě. Okej, to byla bedna s vinalama, to nebyl další dopis. Dobře, den 140. Dneska jsem pohřbil Bailey, to kousnutí muselo přetnout tepnu, ztratila příliš mnoho krve. Byl jsem s ní až do konce, jeden moment jí držím za ruku a pak byla náhle pryč. Nejsem kdo ví jaký voják, ale nenechám jejich smrt bez odezvy. Neumím střílet z pušky, ale můžu pomoct Elimu a jeho Whitetailu i jinýma způsobama. Podívám se jim na zoubek hezky pod mikroskopem těmhle soudcům, jak jim říká Eli. Potom nazbírám ty správný data a vyhodnotím je. Mohu pomoci, všechna ta smrt nebude na zmar. Jo no, to jsou nejlepší tyhle hrdinové, co začnou něco dělat, až se všechno zvrtne okolo nich. To je úžasný. Já vím, že to jsou kultistický psy, ale tak furt to jsou psy, že jo. Hej! Padej! Ne! Knoze! No, to z tomu zase dál, Boomre! Pojďte sem, vy dva! Já s tebe si nevšímám, ty jedeš na vlastní pěst, ale... Tenhle malý holomek, to je hrozný! To je hodnej pejsek, ale prosím tě! Trošku rozvahy! A ne ty účetní! Díky. Tak zdravíčko, madám. Zdravíčko, paní Perkinsová. Koukám, že vy taky máte práce až po krk, co? Toho se nevšímejte. Padej, psisko! Padej! Koukám, že přístup k situaci mě a paní Perkinsový se značně liší, co? No to já vidím, že jste tady. Já jenom přemýšlím, jak se zbavit toho pejska, aniž bych ho nemusel brutálně zavraždit, víte? Co se dá dělat? To nemusíte! Vy jste si v zápalu boje o přežití ani nevšiml, že já jsem vylezl za váma nahoru. Mimochodem, na tuhle opakovačku jsem udělal rozšířený zásobník. 6 stran místo 4, což je podle mě docela solidní rozdíl. Drogy? Děcka, pamatujte, pokud chcete být silný, berte drogy. Já vám si srandu samozřejmě. Můžete mě nemířit tím kvěrem na obličej? Wow, paní Perkinsová.
They're wolves. Seriózně? Not like anything I've seen before. The cult calls them judges. Bigger, stronger, tougher than the other species around here. The cult tried to force my team to help him. To vás s tím dělem nikdo nenaučil zacházet. Eli and the Whitetails got me out. Been trying to pay them back ever since. I've got a theory on how to use the cult's formula to help us track these creatures. But all I'm working with is corpses. I need a live judge. I know it's a big ask, but I'm desperate. The cult's training him at an old youth camp called the Break. Do this for me, and I might be able to put something together that'll help you hunt these things. Může to přestat? Ženská! Děkuju! To je hrozný! Podává se večeře! O? Paní Perkinsovi uděláme brzo večeři. Tak, víte co, já myslím, že s tou... Že s tím notýskem vám to půjde líp než s pistolí. Co se děje? Proč co se plašíme? Aha. Jo, to si nevšímejte, to je... Jako mouchy a komáři. Hele. Já jsem docela dobrý, když dojde na vraždění kultistů. Nebo takhle, nejsem docela dobrý, jsem sotva schopnej. Co si budeme nalhávat, ale... Když dojde na zajímání živých kultistů, jo, tak to je úplně jiná. Dobře. Dobře. Jo, psa! Jo, vlčího souce! Jo, dobře. Odměny, dokonalý lovec, vylepšení. Vyžaduje menší počet přísad. Tak jo, no. To mě líbí ta myšlenka, že ji přivezeme teda jednoho pejska a potom den strávíme tím, že nějaký vědator nás bude učit, jak použít méně přísad. Koukejte se na to! Normálně už prevítě staví další barikádu. Bych s nima nejradši zatočil. Víte co, já vám něco povím. Ta zápalná munice do brokovnice mě extrémně děsí, čím víc na to myslím. A ono asi Tomíku nebude očividný, že jo, koho by neděsila. Ale... Ono, co se týče upálení, toto ten Tomík zase řekne, že jo, ale co se týče upálení, tak ono se říká, nebo aspoň ono lidi, možná se tím jenom utěšují, ale říká se, že to není tak hrozný, uhoření. Protože když jste například uvěznění v hořícím baráku, tak většinou, než právě začnete hořet, tak vás často omráčejí ty plyny, že jo, ty škodlivé látky, takový ten oxid uhličitý, nebo co to tam je z toho. A vy teda odpadnete, no a potom během toho, co jste bezvědomí, tak uhoříte. Což je otřesný, co si budeme nalhávat. Ale není to tak otřesný, jako kdybyste uhořeli za vědoma. Problém je, že si myslím, že když dojde na zápalnou munici, tak ona vás sice podpálí, jenže ten plamen bude řídkej. Toho si nevšímejte, jenom další běžný den v montáně, jen jeďte dál. Jo, tak ten plamen bude řídkej. Tak ho nebude dost na to, aby vybudoval dostatečné množství onoho oxidu uhličitého a na to, abyste upadli do vědomí. A děsí mě to právě v tom ohledu, že nejenom, že vás někdo střelí brokovnicí a tím pádem jste proděravený jak elemental, mimochodem preferuju Goudu, ale nejenom, že jste proděravený jak elemental, ale ještě u toho hoříte a než umřete, tak jste při vědomí. Tož, jako ono, když dávali dokupy tu ženevskou konvenci, a člověk si uvědomí tohle, tak si řekne, že možná na něco kápli. Takže možná ten zákaz tý zapalený nebo zápalný munice není tak úplně od věci. Víte co? Umírání za to nestojí. Neumírejte, děcka. OK. Joha, ono to je 12. Tak to já to vezmu rychlejší cestou. To by mě zajímalo, jak toho ušáka dostaneme zpátky. Fajn, tak pojďme. Glad you showed up when you did. My whole team was taken and strung up for these monsters to train on. Was just luck that I wasn't taken too. A právě, jak se tak v tomhle případně humorně říká, tak ruku do ohně bych za to nedal. Ale právě říká se, že kvůli tomuhle je lepší uhořet než utonout. To nevyšlo, ale dejme tomu. Jo, jako, ono, samozřejmě, že jo, předejít obou typům smrti. Sounds crazy, I know, but I've seen the judges follow human commands.
The scariest part of all this is that I don't think they're limiting these experiments to just wolves. Kdybych měl umřít, tak nejradši takovým tím způsobem, kde jsem v posteli, obklopený plnou hromadou jídla krásných žen, že jo, ale tak buďme realističtí. A koukám, že jsme Jacoba nakrkli dostatečně, co? Ale říkal se právě no, že samozřejmě, když se vás někdo zeptá o hoře nebo utonou, tak většina lidí by si vybrala právě to utopí se. Ale má prý být lepší to uhoření, jo? Kdo ví, hle? Kdo ví? Víte co? Čím víc nad tom jako přemýšlím, či víc nad tím přemýšlím, tím víc je, ježiši Kriste, pár zapalných broků a nadělá to z toho druhý Vietnam. Tím víc si uvědomuju, že existuje spousta ošklivých způsobů, jak řekněme zaklepat bačkorama. Ono, i když se podíváte na to, co páchají tady ti kultisti v montáně. Že jo, o vás se bavím, idioti. Tak ono člověku to poněkud rozvine. Fantazii. Takovým ohledu, jaký mi rozvinutou ani nechtěl. To jsem nechtěl, ale seš hodnej, pejsek. Můžeme prosím nedělat víc rámusu, než je třeba. Kriste pane. This place gives me the creeps. To asi tak to nejhorší úplně, co mě napadá na světě, je někde v Egyptě v pradávných dobách. Jedna forma mučení probíhala tak, že vás vzali, přivázali vás na loď, neopouštím, aspoň ne dobrovolně, jo, to je to, o čem mluvím. Přivázali vás na loď, nakrmili vám, co to bylo, med a mlíko, abyste se úplně zesrali a ze zhora na vás dali další loď a pustili vás na řeku a postupně na vás lezli brouci a různá havěť a sežírali vás. A takhle jste přivázaný na lodi umírali třeba několik týdnů. Strašná sranda normálně. To potom, když dojde na tu otázku utonutí nebo uhoření, tak ono, to je v porovnání s tím skafismem právě poněkud lehká volba, si myslím. Žijeme ve zmrveném světě, to vám povídám. Ježiši, doktorko, nezlomte si něco. Ale byste mě říct, co dělám? O zábavě máme poněkud rozdílný pojmy, ponětí. Představy. I've got an idea. The dinner bell. Grab one of the trainers and dump the body into the feeding trough. It's Pavlovian. When that bell rings, trust me, they'll come running. Doktorko, já vám něco povím, moje pavlovianská reakce je taková, že hnedka jak vidím vás, tak bych nejradši utíkal. A to netrvalo ani dlouho, než jsem si tuhle reakci vybudoval. To je úžasný, jak vy si stojíte na tom domečku a já dělám všechno tvrdou práci. Jak jinak. Víte co, ono ti protagonisti ve videohrách, oni možná sežerou mnohem víc munice a možná mají nadlidské schopnosti, ale postupně si myslím, že oni to přece jenom tak jednoduchý mít nebudou. Pšt, pšt. Ale ne, Ježíši Krista, ty vořechu. Běžte se právě aspoň dovnitř. Běž ty pitomče. Gnoze! Gnoze pejsku! Dělej gnoze! Víš, co to znamená gnoze? To ti nikdo nevycvičil. Přesko zatracený. Ty máš ale hnusnou držku, viď? Hele, doktorko. Doufám, že mě naučíte to nějak hodně dobře využít těch materiálů, protože tohle za to... doktorko, s dovolením? OK. Netuším, co se právě stalo, ale definitivně se to stalo. Doktorko, myslím... myslím, že v polovině našeho dialogu si pro mě právě přišel Jacob Seed. Víte co, já ty videohry miluju. Tím víc jich hraju, tím více miluju.
A to jsem myslel, že já nevidím. Nevím, která by je. Paní Perkinsová teprve bude zmatená. Don't worry, you'll be out of here soon enough. Did you think you were free? Well, little buddy went to a whole lot of trouble for nothing. That's okay. He knows better now. I told you you're not a hero. You are a tool. And you knew your purpose. You've known from the beginning. Chlape, já tě tak strašně zabiju. A nechci říkat, že si to užiju, protože to by asi ode mě jakožto od ucha nebylo správný. A možná si to užiju. Pěkná to rodinka. Víš co? Víte co? Já myslím, že spousta lidí, většina lidí, to svůj život zažije nějaký rodinný neschody. Někdo vyšší, někdo větší, někdo menší. Ale... Týdovic! To jsou skurvenci, co? Já nechci používat takový krutý, poněkud vulgární výrazy, ale ono občas, že jo, říkejte tomu tak, jak to je. To zase... Nechoďme kolem horký kaše. A víte, co je na tomhle nejlepší? Že já si nemusím vybírat. Jo, když jsem putoval v tom Kiratu, když jsem putoval v těch Himalajích ve Far Cry 4, tak Pagan Min byl totální prebít. Jenže problém byl, že Kiratu to fungovalo stylem z bláta do louže. Jelikož nejenom, že Pagan Min byl absolutní prebít, ale i Amita a Sabal byli absolutně příšerný, otřesný, mizerný lidi. A museli jste si vybrat. Jenže tady, v montáně, jo, Sídovic, to absolutní žijící pytlo odpadu. Jenže nemusím si vybírat mezi nima a mezi nikým jiným. Já prostě se sem naklušu a postupně jednoho po druhém zabiju. A tak to skončí. A všechno bude jako dřív. A víte co? Někteří lidi říkají, že násilí všechno neřeší. A víte co, některý lidi se taky pletou. A to je v pořádku. Všichni mají právo na svůj názor, ať je jakkoliv špatnej. OK. Ty jsi... Můžu se podívat, nemůžu, co? Ty jsi byl v tom bunkru, když jsem přišel do tohle regionu, abyste mi zachránili, že jo? Víte co? Začínám mít silné pocity, že ta blaženost má ještě horší účinky, než jsem původně čekal. Víš, co je tvůj problém, Jacobe? Ty jsi jako takový ty 14letý haranti. To poslouchej Linkin Park. A... Co si myslej? Že jsou ti nejhustější na celém světě. Jenže zbytek světa se o nich myslí, že jsou absolutní idioti.
fine. That motherfucker. You find Jacob. And you kill him. Ale to je ono, že jo? To jsou ty pavlovianský reflexy. So help me God. I'll kill you. Kde pomocí určitýho podnětu vás natrénuju, abyste udělali právě něco. Něco, co na ten podnět reaguje. A já se omlouvám, pokud s ním trošku, řekněme, odkročeně od toho, že možná jsem tady pánovi neměl takový vztah, jo. Ale, jak říkám, ono hlavně jde o to, že hezký. Že já jsem od Cídovic slyšel úplně všechno, co jsem slyšet potřeboval. Jo. Když dojde na záporáky, jo, tak já jim dávám víc šance než většina lidí. Já jim dávám tolik šance na to, abych je pochopil. Já i když s nima nesouhlasím, i když je ve finále zabiju, tak já jim dávám takový šance na to, abych je pochopil, že ani to ode mě hezký není. Když došlo na Váse, nebo na Pagana Mina, jo, tak já jsem jim ty šance dal až do samotného konce. Hlavně to bylo o tom, Vás jste mě ukradený, lidi říkají, že je nejlepší záporák. Když došlo ale na Kirat, tak tam to bylo složitý, protože říkám, Pagan Min, absolutní lidská špína. Samita a Sabal, teda Amita a Sabal, ona ohledech ještě větší špína. S jejich absolutně totalitárníma občas názorama a plánama pro tu himalajskou oblast. Kdežto, když se podíváte na Montanu a na Cídovic, tak já si myslím, že to je poněkud jednotvárný. Protože v momentě, kdy máte vražedný kult, co celou tu zemi... To celou tu zemi ovládne. Jenže na druhé straně nemáte vůbec nikoho. Tak je mnohem lehčí si vybudovat nějakou pozici a je mnohem lehčí si vybudovat názor na to, jak ta situace má probíhat. A já už jsem si všechny názory udělal. Kamaráde, mě nezajímají tvoje psychoútoční keci. Já mám silnou vůli, neviděl jsi, jak hraju s Wolfem. Jo, protože já jsem si udělal názor. Ten moment, kdy Joseph začal vyprávět o jeho dcerce. Takže, Jacobe, já zabiju tebe. A potom zabiju zbytek tvojí zmrvený rodiny. A tak to bude probíhat. A víš co? Vy si mě do té klece můžete brát, kolikrát se vám zachce. A vy můžete používat blaženosti, jak dlouho se vám zachce. Ale... To, co byste měli udělat je, že příště, až mě do té klece dostanete, tak byste mě měli na místě odpravit. Protože jinak udělám přesně to, co říkám, že udělám. Protože já jsem si svůj názor na vás udělal. A víte co? Nejspíš existuje malá šance, že bych ho mohl změnit, ale myslím, že k tomu nedojde. A je to trošku škoda. Protože ačkoliv Cídovic jsou zajímavý, tak jsou neuvěřitelně jednotvárný. A trošku mě to mrzí. Protože Far Cry, hlavně teda u mě čtvrtým dílem, se, a u spousty lidí asi, se hodně prohlásilo těma záporákama. Když to problém je, že vždycky ti záporáci měli nějaký protějšek, který byl buď to horší, anebo ta situace byla horší. Když to tady u Cídovic, Montana je v pohodě, všichni naši spojenci jsou v pohodě. Žádný z nich nejsou totalitární diktátorský šmejdi. Takže je poměrně těžký nebejt striktně na ty pozici proti Cídovým. Protože žádný jiný nepřátelé vám hra neposkytuje. A víte co? Na jednu stranu mě to mrzí. Čekal jsem hlubší konflikt. Na tu druhou je hezky, když to člověk má pro jednou jednoduchý. Neříkám, že ucho to má jednoduchý. Ale já to mám jednoduchý, když dojde na to rozhodování se. Když ono to je strašně těžký. Jo.
protože když máte nějaký umělecký dílo a dokážete přinutit hráče, aby se alespoň do jistý míry, nebo hráče, čtenáře, diváka, posluchače, aby se alespoň do jistý míry stotožnil se záporákem, tak to myslím, že je definitivně znak dobrýho autora. Jenže ono to je komplikovaný. Protože co když chcete udělat takovýhle příběh, ale chcete ho mít směrovaný jenom na ty Seedovic. A nechcete tam mít právě žádný protějšek, proti kterýmu ho ten hráč, divák, lomeno posluchač musí porovnávat. Jako byla právě Amita a Sabal například ve Far Cry 4. Je to teďka tak to jediný, co mě napadá. Vzhledem k tomu, jak relevantní to je. Ty prevíte, ušatej. Jo, tak jak donutíte hráče, nebo jak přinutíte hráče, aby soucítil s tím záporákem, když ho nemá proti čemu porovnat? Protože já vám něco povím. Se Seedovejma já definitivně nesoucítím. A chtěl jsem říct, že na to jsem hrdý, ale nemyslím, že na to by člověk měl být hrdý. Já myslím, že to by měl být absolutně neutrální postoj, že jo? Stejně jako když dneska byste chtěli někoho ukřižovat, tak většina lidí vám řekne, že ne, že jo? A to je neutrální postoj. Neutrální postoje jsou totiž úžasná věc. OK. Jsem si jistý, že zdolávání tyhle hory je taky nějaká biblická metafora. Ale doufám, že mě odpustíte, když řeknu, že mě tak trošku uniká. Tak pojď, kamaráde! To nevadí! Občas to prostě jinak nejde. My brother saw all this coming. I don't know if he talks to God. That doesn't matter. He was right. Wow, jak dojemný. Humanity is once again in crisis. Kamaráde, lidstvo je v krizi celou jeho existenci. Možná, kdybys nebyl tak zapetněnej do svých pitomých ideologií, tak bys si z toho všimnul. Empires fall. America. We're no different. Wow, skutku to donutí člověka se zamyslet. World War II, War on Terror. We survived it, but it only brought us closer to the edge. And this is where we are. Right here, on schedule, just waiting for someone to push us. And oh boy, if you pushed us. You did everything he said you would do. And you didn't even know it. You had no fucking clue. Jenže Jacobe, ty jsi takový strašný idiot, že se ani neuvědomuješ, že nesejde na tom, jestli moje cesta a cesta, kterou pro mě připravil Joseph, se shodujou. Protože mým cílem je ho odkráglovat. That deputy Pratt of yours and a whole bunch of our white tails are wasting away in Jacob's armory. Get moving. We're counting on you. Ale pokud po cestě se mají někde naše cíle částečně střetnout, tak ve finále to nic nezmění. Já vám nevím, jo. Já nevím, jestli to je jenom kvůli tomu, jak já k tomu přistupuju. Já nevím, jestli to je kvůli tomu, jak to je celkově nadizajnovaný. Ale mám strašný problém. Čím víc hraju, tím větší problém. No, tady bychom se možná neměli ochomejtat po tom, co se stalo. Ale mám strašný problém ty Seedovic teďka vnímat. Jo. Protože já jsem si svůj obrázek udělal. Takže všechno, co oni mě teďka řeknou, já automaticky ignoruju. Já jsem totiž takhle tvrdohlavej. Já mám uši nastavený
do té doby, dokud si neudělám vlastní názor. Ale jak si ten názor udělám? Jak si ho ucelím? Tak potom máme problém a už nic mě tu mysl nezmění. A je to trošku škoda, no. A je to trošku škoda, že tady k ním není testy, že tady k ním není žádný protišek. Protože... Nevím. Nevím, jak lidi, co třeba jsou pro Sídovic, by byli schopní odůvodnit to, co dělají. To, co dělají. Protože vždycky na internetu máte takový ty dvouhodinový esej na YouTube o tom, jak tenhle záporák měl ve skutečnosti pravdu. Já chci vidět nějakou takovou esej o Sídovic rodině a chci si ji poslechnout a chci souhlasit aspoň s 5% toho, co ten člověk řekl. Mě zajímalo, jestli takový video existuje. Každopádně pojď ke mně. Pojď ke mně, ani nevíš, jak dlouho na tebe čekám. Trnitá růže. Všechno zase hnusný jak práce, ale to nevadí. Důležitý je, že seš v mojí náruči. Tak jo, následně. Sakra. Ale blížíme se tam. Je to prostě AKáčko jenom v novém krytu, no. Jako kdyby se na ní vyblil clown. No, tak jo. Let's go. Víte co, někdy si člověk prostě musí vyrazit z kopytka. No, takhle to uděláme. Už po tom lopatometu pokukuju dost dlouho. Občas člověk si musí prostě říct ano. Vidíte, to by se líbilo Johnovi. Naštěstí je už taky pár stop pod zemí. Tak jo? Jo, tak tohle si nechám líbit. Dvouhlavňová brokovnice je skvělá. Ale spaska je spaska. A má navíc krásný model. Hlavně se, kamaráde! Mám tady jednu novinku, kterou potřebuju. Pomůžeš mi ji vyzkoušet, jo? Já to miluju. Já ty videohry prostě a jednoduše miluju. Tak jo. Zabodávají se stejně? Mimochodem, jak fascinující je, že ucho dokáže hodit lopatu tak silně, aby se zapodla do vysílacího sloupu. Jo, zabodávají se stejně. Vypadá, že jsou ale o něco kratší. Tak jo, paráda. Víte co, videohry jsou šílený a jinak bych to ani nechtěl. OK, Fall's End. Všichni specialisté, 43 z 52 úkolů a jinak všechno. 18 ze 41, 3 ze 4 stanoviští a jedna z deseti vábníček na vlky. Dobře no. Já jenom jsem trošku zmaten. Protože mi se porašte Jacoba CD je pořád aktivní, víte? Jo, aha, dobře. To by neměl být problém. Ale myslím, že někomu dlužíme vysvětlení. Paní Parkinsová, už jsem na cestě. Protože to je ten problém, že jo? Týdovic můžou klidně od rána do večera, pokaždý, co mě zajmou a hodí do ty klícky, mě vykládat o tom, jak všechno to je součástí božího plánu, jak všechno to je tak, jak to má být, jak všechno je správně, jak si to jenom neuvědomuju. Jenže automaticky všechno, i kdyby měli pravdu, tak automaticky to je přepsaný těma činama, že jo? To tady dělají po té montáně, takže... Je to jako někdo? To by bylo dobrý přirovnání. Pamatujete, jak tehda Snowden odhalil, jak na nás špehuje NSA? Tak by to bylo, jako kdyby vám někdo povídal. Je, hele, tamhle na nás špehuje vláda. Mezi tím, co by ten někdo pálil siročince s dětma. Jo, on by možná měl pravdu, ale pořád by to byl totální grázl.
A to je taková moje aktuální... Ježiši, dobrý Kriste na nebesích. To je taková moje aktuální pozice, když dojde. Na tenhle kultík. Can't thank you enough. With this guy here, I've got everything I need to synthesize a formula. Here, take a test batch I was working on. Should help you hunt these damn things down. Okay, díky. Já se teda omlouvám za to, jak naše diskuze byla přerušená minule. Homeopatika skvělý. Nebylo to vůbec v plánu. Oh. Napopej se, raťapáku. Tak jo? Víte co? Je hezký někomu vypomoci nenásilně. Když pomineme všechny ty kultisty, co jsme zabili na cestě k tomuhle úkolu. Ale ve výsledku jsme udělali něco pro dobro vědy. OK. To znamená... Záchrana. Ne. Válečné oběti, ano. Neříkejte mi, že to bude bude to další bunkr. Ach jo. Já vám něco ale povím. Tenhle region si neužívám tolik, jak tam předchozí. A nevím proč. Protože... Většinou jsem takový ten člověk, co hory ve videohrách zbožňuje. Já jsem byl právě takový ten člověk, co Kirat v FC 4 miloval. Kvůli tomu, že to byla jedna obrovská horská oblast. Ale tady mě jako nesedli. Tady jsem si víc užíval teda ten placatej Fallsend. Jsem zvědavý, jak bude vypadat ten třetí region. Protože nečekal jsem, že co se právě topologie, topografie a tak týče, tak se budou ty regiony zatím lišit tolik. Protože Fallsend je plochá placka, je to jak palačinka, když to tady ty hory, já nevím, jak se to jmenuje, ty jsou poněkud herbolatější, řekněme. A tohle pamatuju. Jo, tady jsme byli. Tady jsme někdy lovili toho lososa totiž. Pro cheeseburgera. Tak jo, vidíte to. Svět je skutku malej. Zrovna teďka by takový letadlo bodlo. No, i když. A k tohle můžeme asi strhnout, no. Ale, i když. Po tom, co jsme to minule Drabmanovým napálili přímo do baráku. Tak si nejsem jistý, jestli bych někdy měl do letadla ještě sedat. No jo. Tenhle kousek jsme tady našli. Jaký válečný Spitfire, dobře. Co je nejbezpečnější pro trotla, jako jsem já? Buďme upřímní. Tak jo. Nádnikovi nebude vadit, že mu potenciálně rozmašírujeme letadlo. Ale jo, není to špatný, jako ta žlutá vypadá poněkud vkusně. Počkej, Jazz. Já musím mít províz útok na kultisty. Jenom nejmysli, neprovádím tímhle útok sám na sebe, víš? Ježiši Krista. Dobrý bože. Ani jsem nevzlít a už teďka toho lituju. Tak jo. Jacobe, nebo... Pane Prete, já vás jdu zachránit. Abys to mohl hrát v tom jurském světě 2. OK. Vystupujeme. Ježiši Krista. Tak víte co? Pokud u nás neviděli předtím, tak teďka u nás vidět budou určitě! Absolutně perfektní. Jak dlouho musel šplhat po tom živříku? Jenom aby ho dole čekalo takový nepěkný uvítání. To je boomer, viď? Koukám, že naše denní... Naše běžná denní rutina, ta se asi jen tak nezmění. Jsem si chtěl vzít ten Ingram, ale pak jsem si uvědomil, že žere stejnou munici jak pistole. Hele! Na to, že MP40 už je taky takový pamětní kousek. A víte co, pořád střílí poněkud solidně. Furt si myslím ale, že je něco trošku ironického na tom, když patriotický Američan běhá po montáně, střílí lidi a střílí je německýma a italskýma zbraněma, no. Co si o tom myslíš ty, kamaráde? Ty už si toho moc asi nemyslíš, co? Ale tak, vzhledem k nátuře vašeho kultu si myslím, že ty z toho moc nenamyslel ani předtím, takže... Takže tak. Co má tahle hra s těma
Pak chlapče, dobrý. Co má tahle hra s těma bunkrama? Můžete mě to někdo říct? Ježiši Kriste. Světlo by nebylo? Jak to bylo? Udíš světlo, řekl Bůh. A Čes poslal účet za elektriku. Jen ten nejdůvtipnější humor na Tomíkově kanálu. OK. Ale na to, že to je jejich základna, tak zatím to působí poněkud prázdně. Ale hádám, že to všechno se brzo změní, co? A pak, že Tomík nemá mušku. Viděli jste to, jo? Tohle neuvidíte ani v těch nejmodernějších akčních filmech. Protože tam to uvidíte mnohem zajímavější. Pšt. Bože! Jop, tak řeknu to na rovinu. Ježko oděnce hnedka na druhém patře jsem nečekal. Což hovoří o mojí naivitě, ale... Tak dobrá. Víte co? Ale jo. Ten tlumič, ačkoliv zas takový význam nemá, co si budeme nalhávat. Tak definitivně, už jenom ten pocit, který přidává člověku, za to stojí. A nebojte, na spásku jsem nezapomněl. Vytřím si ji na lepší chvilky. OK. Koukám, že skutečně na propagaci a na propagandě tady nešetříme, co? Mnohem lepší. OK. Tak jen pojďte, kamarádi. Jen pojďte. Chcete očistnej oheň? Tak, tady ho máte. Jop. Život je fajn. Dobrý bože. Koukám, že taky jsem byl trošku očistěn. To nikdy neomrzí. Nikdy. Zas tak moc to za to nestojí, co, kamaráde? A nejlepší je, že ono to je poněkud efektivní na dálku. Protože broky možná nemají dostřel jako typická munice v útočných puškách. Ale když někoho střelíte a trefíte aspoň jedním tím brokem a on chytne, tak ten oheň potom vyřeší to, co ty broky třeba nedokázaly, že jo? Díky? Tak municí samozřejmě nikdy nepohrdnu, i když je třeba do typu zbraně, které já zrovna nepoužívám, že jo? Hehehe, jsi mrtvej, chlapče. Doslova, to neměla být ani výhruška, to bylo jenom konstatování faktů. Ono se říká, že pomsta člověku pokoj nedá. A co ale aktuálně, teď jim poměrně poklidně. Víte co? To se nemusíš bát. Já tady nejsem o to, aby se z mě bál. Já jsem tady o to, abych zachránil detektiva Preta, to je jediný, co mě zajímá. Bum. Ale já jsem na něco přišel. Člověk, když nemá na nic vlastní názory, ale jde místo toho, jenom s proudem, tak život je hnedka jednodušší. Protože když musíte řešit cídovi, když musíte řešit moralitu, když musíte řešit jejich motivace, tak ono to je namáhavý. Když to, když si řeknete, že to jsou prostě grázlové a všechny chcete postřílet, tak hnedka to je lehčí mentálně. Bože. To je ono, šerife! Baby,
OK, ale měli bychom odsaď zmizet. Já vás nechci hnát, já si uvědomuji, že tohle pro vás musí být terapeuticky rehabilitační, ale přece jenom. Tady někdo netroškaří. OK, Rambo! Klidně hormon, Ježíši Kriste! OK, pojďme. No, já si myslím, pojďme. Dobrej bože. Já chápu, že jsi prošel absolutně neuvěřitelným svinstvem, ale i tak, trošku profesionalismu, chlape. Vy máte kulomet, já mám tuhle hračku. Společně to jak zvládneme, no ne? Zvládli jsme i horší věci. Jak říkám, život je fajn. A víte, co je úžasný? Že to zároveň je tichá tlumená zbraň. Sakra. Ale když minete, tak si připadáte jako pořádní idioti. Já se vzdálím, jo, s dovolením. Naštěstí to vypadá, že H2O tady je víc než dost. Takže uhoření by snad neměl být problém. Tak můžeme uhořet a utopit se zároveň, tak. A zkombinujeme to, co, o čem jsem se dneska bavil. To bude jednodušší, co? OK. Jdeme. Sheriffe, pojďte! Na co čekáte, jdeme! Já myslím, že bychom měli hodně rychle zmizet. Protože já se přiznám, já nejsem žádný expert, ale většinou, když někde slyšíte varovný poplach, tak to neznačí nic dobrýho. Tak to nevěstí moc pozitivní věci. Bože. Zatracený bunkry. Proč vždycky samý bunkry? Nikdy nic jiného, vždycky, jenom bunkry. Možná, že to přece jenom je osud. Já jsem na něj nikdy nevěřil. Já si myslím, že věření na osud je jenom pro šílený lidi. Ale možná na tom přece jenom něco bude. Šerife, mohli bysme jít? Šerife! Dělejte! Jelikož se to tady celý zaplavuje, tak já myslím, že oni se postarají přírodní podmínky. Já myslím, že je můžeme nechat bejt. Dělejte, chlape. Podívejte, já vím, že vám měsíce nebo týdny nebo dny tady vymývají mozek. A já vím, že to muselo být neuvěřitelně traumatizující. Ale... jestli okamžitě nepohnete kostrou, tak se žádnou rehabilitaci ani starat nemusíte. Bože. Chlape. Chlape, tak jdete. Já se pro vás totiž nevracím. Yep. To je hudba našeho lidu. Jenom teda nevím, co si z toho jako odníst. Protože ta exploze časově se odehrála definitivně v momentu, kdy šerif ještě byl v bunkru, no. Zatracený bunkry. Uvidíme ji ve svých snech normálně. Each of us found the white tail in our own ways. But what brought us here was loss. Families. Friends. Eli gave us back a little piece of that. He showed us the only thing we can rely on is each other. He was my friend.
and I'm gonna miss him. It wasn't you, Eli knows that. Eli thought if we could just hang on, wait it out, Eden's Gate would just go away. But they won't. Fuck no, they won't. Cancer doesn't fade. It grows. It spreads. You have to cut it out. Yeah. These fucking Peggy's believe the end of the world is coming? Yeah. It is for them. Eden's Gate ends today. Fuck those Peggy's! We won't stop until every last one of those motherfuckers is taken from these trees. OK, Spartani, hlavně nezapomeňte podpálit celý ten les. Ježíši Krista. Ale jo. Odvedli jsme dobrou práci, když pomineme to, že jsme zastřelili Eliho, no ale tak. A seal has been opened. My brother Jacob was a fighter. A teď je mrtvej. He fought our parents. He fought the government. A umřel tak, jako žil. He fought me. But mostly he fought himself. Jako mrňavá čupka. The demons that he brought home from the war consumed him. He thought he was a weapon without a purpose. That he was a warrior without a legacy. Wow, je to skoro jako kdyby měl pravdu. But look around you. You are his legacy. All of you willing to protect our family from the collapse. To purge the sinful from our home. And you will, my children. You will purge the sinners from our home. Jacob's death will not be in vain. Víte co? Puste mě na ně! Puste mě na ty sídovice, už mám plný zuby. Ale absolutně. To jsou takový neuvěřitelný kidy. I was locked down in Jacob's Gate for days. I can't imagine living down there for years. By mě zajímalo, jak dobře musí člověk spát po něčem takovým. Dobře nebo špatně. No tak jo. Nechte mě hádat. Furt ne, jo. Jacob Seed vás loví, je čas ho zlikvidovat. Nezlikvidovali jsme ho už? OK. OK. Aha. Kdybych já netrpělivý blbec počkal ještě vteřinu a půl, že jo? Tak bych svý otázky, nebo takhle, tak bych odpovědi na svý, to je ono, odpovědi na svý otázky dostal. Hele, víte, co to znamená? Je na čase si do hledáčku dá dalšího sídovic. Jak vypadá tahle oblast? Velký kopec, to je ten kopec s tou sochou, dobře. Údolíčko. No, nevypadá tak hornatě, no, jako ty hory na severu. Dobře. No tak jo. Zatracená Amerika, já přísahám bohu. Hele, to by bylo. Popravdě ani nevím, jaký z toho mám pocit. Říkám. Jacob and John both put down, that only leaves faith. You know what to do. Touch out. Říkám, cítím se v pohodě.
Každopádně, naše práce ani zdaleka nekončí. Tak hurá za novým světem. Jsem si jistý, že bude plnej úžasných, příjemných, nezapomenutelných dobrodružství. Uvidíme se tam, bando. Uvidíme se tam.